fotbalem jsem začala, když mi byly asi 4 u nás ve Šlapanicích. Dovedl mě k tomu vlastně taťka, protože hrál u nás za muže a postupem, jak jsem byla starší, tak už nešlo hrát s klukama a musela jsem přestoupit holkám a přišla jsem na to, že je to tady mnohem lepší, je tady mnohem lepší parta, máme si o čem povídat a určitě bych to nevyměnila zase za to, že bych byla zpátky s klukama. Tak k fotbalu jsem se dostala v podstatě už ve školce a nevím, už přišlo je tak, když jsem se narodila, tak jsem prostě měla v hlavě to, že bych chtěla hrát fotbal, nikdo mě k němu prostě nedovedl. Sama jsem chtěla a už ve školce jsme si začali kopat s klukama a jak jsem nastoupila do první třídy, tak jsem hned šla na první trénink na vesnici a tak to v podstatě začalo. Vím, že se vrací zbrojovka. A zní ještě dál z ochozů ten vzkaz. Tomu věřím, že se vrací zbrojovka. Tak co pro mě znamená zbrojovka? Ne, tak vyrostli jsme tady vlastně od malička, od takových 8 let, takže s kterýma se vídáme vlastně několikrát týdně a trávíme tady veškerý čas. A to tak vzroste ta důvěra. Já nedokážem si představit, že by to vlastně skončilo. Nemůžu nějak. Že se vrací zbrojovka. Paří z Brna dál, z ochozu. Tak v životě bych chtěla dosáhnout to, že bych se chtěla jednou podívat do reprezentace a někam víc se dostat do nějaký vyšší soutěže do zahraničí a zjistit, jak to chodí jinde než ve Budějovce. Tomu věřím, že se vracím.